Tento festival patří mezi ty klidnější a nesetkáme s tím, že bychom museli řešit nějakou závažnou trestnou činnost dovnitř festival parku. Opravdu se zaměřujeme spíš na dopravu a veřejný pořádek v okolí festival parku. Ale je možné mnohým věcem předejít a proto doporučujeme návštěvníkům mít cenosti u sebe co nejméně a ty mít stále u sebe, neponechávat je ve stanech, neodkládat si někde telefony, peněženky, mít to stále u sebe a pod kontrolou, jelikož ta anonymita dávu může nahrávat nějakým nenechavcům, kteří ani nepřišli primárně krást, ale když něco uvidí, mohli by to vzít, nebo se to jenom ztratí. Kdo chce kontaktovat policii nebo řešit něco s policií, ať to učiní okamžitě, po tom, co zjistil, že se mu stalo příkoří.